Sa telem je tu nové video a chtěl bych se vás osobně takhle na YouTube u mě na kanále zeptat, jestli mě a kámošovi poradíte, prostě co máme točit, aby jsme se proslavili na YouTube, protože jako furt jsme mluvili o tom studiu, ale prostě v Mostě není nic volného, takže jako prostě jenom, aby se nám jako poradili jenom co a jak, jako co točit nebo co máme dělat pro to, aby jsme byli prostě slavní. Protože jako je to takový nahovno, no, letos. Prostě jako fotbal máme tak, že máme testy, vole, což je úplně v píči. Hokej máme kvůli očkování, vole, což je taky v píči. A ve školách máme testy, to je taky v píči. Takže jako... Počkej, prostě co máme točit, proto aby jsme na internetu vydělávali peníze a už nemuseli chodit do školy ani do práce, mohli jsme být jenom doma prostě. Jako hodně lidí se proslovilo tím, že hraje prostě na internetu hry a natáčí se přitom a vydělávají za to ty vole miliony. Protože streamer Agrelus, tak ten vydělává na Twitchi 1 340 000 měsíčně. Což je jako mega luxusní částka. Ale nikdo ze streamerů prostě to nedá na žádný dobrý akce, jako je pro děti, psy, kočky, nebo kdyby to teďka poslali na tu Moravu, co se stalo na té Moravě, tak to je taky strašný. Jako já z těch částky ze streamů nebo takhle, tak bych to poslal jednoznačně na tu Moravu, protože ta Morava si to teďka zaslouží, protože jako když je vybráno přes 80 milionů, jako což je mega krásná částka, tak jako si myslím, že ta Morava si to zaslouží víc a víc. Ale koukal jsem na nějakou soutěž, kde týpek vole vyhrál a jo, na to soutěž, kde je domov můj, tak týpek vybral 8 000 a dal to na nemocní děti, což je jaký parádní, jako. A my chceme taky dělat takovéhle akce, jako jsou prostě dobročinný streamy a takhle. Takže jako nám poradte, jako co a jak, jako co máme pro vás natáčet, aby jsme na to mohli vydělávat taky. Jako nám plno lidí říká, že jsme jenom banda kreténů, která vydělává prostě na tom, že nám lidi posílají peníze. Ty pečo, ty debile, vole, debilní. Ale jako... prostě nechápu jako lidi, co nám takhle furt nadávají, že jsme debilové, co vydělávají prostě jako miliony měsíčně na československém YouTube scéně nebo na Twitchi. Tak nechápu, proč nás takhle lidi pomlouvají, prostě, že jsme nějaký arrogantní debilci, vole, který vydělávají jenom na lidech, že to sledujou. Proč ti lidi pozvají peníze pro to, že ti lidi to dávají na nemocní lidi, nebo to někam posílají. Teďka Agrelus poslal 2 miliony, vole, na ten, na tu Moravu, když on byli v Ústí. On z Ústí a pošle peníze na Moravu, což je jako krása, jako 2 miliony, to je krásný. Takže 80 milionů plus 2 miliony, což je krásná částka. Což je skoro přes 10 milionů. Jako jo, jako mě by se to líbilo takhle, jako takhle vydělávat peníze, ale jako taky je dobré, že to někam posílají, prostě ty lidi, že to nemají jenom pro sebe. Ale prostě jako první částky, tak by šli do studia jednoznačně. Tak proto jsem točil tady to video, aby se jenom věděli, že prostě nejsme jak ostatní lidi, co prostě na tom YouTube prostě chtějí vydělávat. Ale dozvěděl jsem se lidi dobrou novinku. Víte, jak je na prvně ta pičovina Lighthouse? Tak to dneska končí. Lighthouse, konečně, ty vole. Konečně pozitivní zprávy, ty vole. Takže asi tak, no. Jako...
chceme být slavný, no, takže kdybyste chtěli, tak jako nám můžete poradit jako co a jak. Takže píšte vaše zásady, nápady. Ale poslejte peníze na Moravu. Morava si to zaslouží, Moravo, drž se. I když vás Moraváky nemám rád, kvůli tomu, že vaši třinecký, vole, debílci, vole, tak hrajou hovno hokej, vole. Což jako... Jako jsem byl na zápase Litvínov versus Mladá Boleslav, tak se taky, vole, ty mrtky, vole, Mladý Boleslavský porvali. Mezi sebou asi dali jsme pokutu my Litvínovský, vole, 5000. Což jako bylo pro nás bude to nejvíc debilní. Proč máme si dávat pokuty my, ty vole, ale když jsme se ani neporvali, ty vole, nikdy v Litvínově. Porvali na posled proti Plzni. To byla jedinečná bitka, vole. A proto scháníme zatím s kámoším brigádu. Jenom aby jsme si mohli to studio udělat, protože jako bez studia jsme nahraný lidi. My se znovu chceme posunout někam prostě horu. Nahoru, vejš. A mít miliony. A jako opravdu je to divný, no. Že prostě je takováhle píčovná, jako je tornádo, tak dokáže udělat takovouhle paseku. Vraťu, co by si chtěl říct k tomu, co se stalo na té Moravě? Co si o to myslíš? Že to čepí se. Jako myslíš, že to je tragédie? Myslím, že jo. Jako taky tragédie byla, jako když jsme se dozvěděli třeba, že naši tři hokejisti spadli s tím letadlem a na místě byli mrtví, ty vole. To taky byla tragédie, ale tohle je ještě větší tragédie, ty vole. Jako prý se sem nějaký další dvě tornáda blíže a blíží se sem další, vole, nějaký mutace, vole, koronavirový nebo co, vole, do píči. A už prostě tomu nerozumím v této republice debilní. Protože samý covid, ty vole, teďka je to tornádo, ty vole, já nevím, co to všechno bude, ty vole, ještě. Bohu, kam to dotáhneme, ty vole, ještě tady v tom roce. Jako si vím to, že nás ještě čeká rok 2022, ty vole. Kam to v tom roce dotáhneme, ty vole. Na hokej nebudeme moc, do restaurací nebudeme moc, do práce, na fotbaly, já nevím, ty vole, na zábavy. Píčo, jenom díky tomu, že, vole, vláda je normální banda debilů. Která... Která prostě jako... se myslí, že jako covid. Že covid. Je teďka nějaká důležitá věc. Než aby řešili prostě tu Moravu teďka jako. Jako ta Morava je větší tragédie. Napiš nám video do komentářů, jako co si o tom myslíte. Jako jestli si myslíte, že prostě covid je víc důležitá věc, než je tragédie prostě ta Morava teďka jako. Morava je podle mě teďka nejvíc důležitější věc, než nějaký slavný COVID-19. A myslím, že vláda by se měla hodně rychle probrat lidi, protože ta pomyslná ona čára už je hodně daleko. A už se mi prostě nelíbí chování naší vlády, prostě jako každýho názor. Takže se lidi mějte a čus!